Dobrý den, po delší době vás zdraví Mirek z Weboria. V dnešním krátkém videu bych vám chtěl ukázat nástroje, které Google nabízí zdarma v rámci ať už bezplatných účtů Google, asi znáte spíš označení Gmail, a nebo placených verzí, což jsou Google Workspace. Jedná se o nástroje Google Apps Script. My na Weboria, kromě tvorby webových šablon, webových stránek pro Google Sites, Google Weby, řešíme i IT podporu, vytváříme návody, vytváříme šablony, poskytujeme počítačové služby, školení, snažíme se dávat praktické rady pro efektivní práci s Google nástroji, takže dnes bych vám chtěl ukázat jeden z takových nástrojů, který jsme si vytvořili, vyvinuli pro nějakou naši potřebu a samozřejmě pro potřebu našich klientů. Tak Google Apps Script je takový programovací jazyk, který vlastně Google používá pro nasazování aplikací, skriptů, které se dají v rámci Google, ať už toho bezplatného nebo toho placeného účtu, využívat v různých dalších aplikacích celé té rodiny toho balíčku nástrojů Google. To znamená, že se dají používat jak v tabulkách, v dokumentech, v kalendáři, v Gmailu, v e-mailu, Gmailu. Tak my si dnes ukážeme právě tu variantu s tím kalendářem, kde vlastně máme už ten skript nainstalovaný, máme ho připravený a on nám vytvořil kalendář, ten se jmenuje Zóny a zároveň se nám zaintegroval tady do panelu nástrojů v té pravé části, takže tady nám přibyla ikonka blesku, která ovládá právě ten náš skript, pomocí kterého my vytváříme takzvané bloky, definované bloky událostí, které vkládáme automaticky do toho kalendáře, aniž bychom museli vytvářet tu událost ručně pomocí tlačítka vytvořit nebo vložením do kalendáře, vyplňováním těch údajů. Takže máme tady vlastně možnost aktivovat tu událost tak, že vybereme ten typ toho bloku. Mám tady dvě události nebo dva typy těch událostí. První událost je vlastně nějaký fokus, kdy se soustředím na určitou činnost a potřebuju si do toho kalendáře vložit blok, který mi tam vlastně vyrezervuje ten čas na to soustředění, a druhý blok je takzvaný oddechový, to znamená, mám moc schůzek, moc věcí, který musím ten daný den v tom kalendáři vyřešit a potřebuju tam vložit nějaký čas, kdy si chci udělat volno. V délce trvání tady si mohu vybrat kolik. Tak my si vložíme třeba hodinu a já vám hned vysvětlím, k čemu to je dobré, nebo jak se to vůbec dá používat. Řekněme, že používáte Google kalendář, máte ho nasdílený s kolegy, nebo vám tam někdo může dokonce i vkládat události do toho kalendáře. Využíváte rezervační stránku, to znamená, máte vytvořený nějaký blok schůzek, kdy se vlastně pomocí rezervačního formuláře, který vám Google k té rezervační stránce poskytne, může kdokoliv na webu zarezervovat a vlastně koupit si váš čas nebo využít váš čas tomu, aby si udělala s váma nějakou online schůzku přes Google Meet a podobně. A to všechno v podstatě se mi do toho kalendáře propisuje, to znamená, když mi tam někdo z kolegů, asistentka vkládá nějaké schůzky, když mi tam padají právě z toho rezervačního formuláře nějaké události, plus si tam samozřejmě zapisuju já nějaké úkoly a další věci. A já v tom kalendáři potřebuji vytvořit, vyblokovat určitý čas právě třeba na to, abych si mohl dát fokus na plnění nějakých úkolů nebo na řešení nějaké věci, a k tomu právě využívám ten svůj skript, pomocí kterého tam vkládám tu předdefinovanou událost, kterou si můžu samozřejmě posunout, můžu si ji samozřejmě upravit časově, mohu ji vložit do jiného dne a nějak s ní pracovat. Principem zůstává to, že tu událost nemusím vytvářet pomocí toho, že bych si tady definoval název, nějaký čas, vybíral si, do jakého kalendáře budu vkládat
tu událost a podobně. To znamená, jednoduše tu událost vložím pomocí toho skriptu, mám ji předdefinovanou a ona se mi do toho kalendáře vloží a vyblokuje mi ten čas, který začíná vždycky od toho aktuálního času, kdy jsem začal vytvářet vlastně tu událost v rámci toho skriptu. Tak to je jednoduchý popis toho, jak funguje vytváření těch událostí. Ještě si můžeme ukázat takovou další 3hodinovou a zase to vložení do toho kalendáře. S tím, že to vložení vždycky proběhne okamžitě po odeslání. Skript je nastaven tak, že i v případě, že bych tady ten kalendář zóny neměl, to znamená, že bych ten kalendář smazal, kalendář by neexistoval a já bych nasazoval ten skript. Bude to trvat trošku déle, než se načte ten skript na tu první aktivaci a další bude i to vložení té události. Nicméně událost se vložila, je potřeba zaktualizovat prohlížeč, aby se nám tam objevil ten kalendář, který tam neexistoval. Takže ten samotný skript nám, kromě toho, že nám vlastně přidá tlačítko do panelu nástrojů, automaticky nám vytvoří ten kalendář zóny, pokud neexistuje, a zároveň nám přidává ty bloky těch událostí. Tak to je vlastně celá logika toho skriptu. Kdyby vás zajímaly další skripty, další aplikace, formuláře, šablony, které vytváříme pro naše klienty nebo pro naši potřebu, tak se určitě podívejte na stránky Weboreal, případně nás kontaktujte. Děkuji za pozornost a přeju hezký den.